OK, takže nás tady dělá se Michal na 14 a tentokrát vás vítám vlastně u dalšího videa a dneska se po dlouhé době podíváme na nějaký mapy, protože jsem se rozhodl, že si stáhnu nějakou mapu a podívám se na nějakou pořádnou mapu. Stál jsem si nějakou anglickou mapu a je to o tom, že máme vlastně hledat tlačítka. Vlastně v různé oblasti bude schovaný tlačítko a my ho musíme najít. Je to takový vlastně zábavný, ale někdy mě to bude totálně nasírat, takže se nedivte, kdybych vole totálně chytal rejže. Takže já myslím, že můžeme jít na to. Takže tady máme napsaný, že některý level vlastně můžou obsahovat skryté typy. Nevím, jestli to začíná někde tady. Tak počkej. Ne, ani náhodou, kámo. Tohle ne, to je nejhorší věc, která tady je. Najdi tlačítka, aby se mohl začít hru. Vítej vlastně ve schovaných tlačítkách 4, tady tohle je asi 4, nebo já nevím. Který vlastně udělal Sid Brian, se jmenuje ten člověk. Hlavní pravidla, mám hrát na Game Mode 2. A mám mít peaceful, to mám teda. A potom, že tady tato mapa obsahuje vlastně 15 levelů, který máme vlastně přejít, aby jsme dohráli tady tuto mapu. Game Mode 2 už mám, to jsem si všiml, protože nemůžu ničit. Potom tady máme, jestli umřeme, tak začínáme vlastně od začátku této místnosti. To je docela zajímavý. Je vlastně těžký umřít v téhle mapě, takže se nemusíš obávat. Dobře, a když jdeme na peaceful, tak to je docela zajímavý. A víte co? Já si nebudu brát tady žádné oblečení, mě to nezajímá, já prostě nechci oblečení. Když si myslíš, že tady se nic nestane, tak se tady nic nestane. Potom tady je napsaný, že tady ta mapa je vlastně vyrobená z Polska a že pozdraví všem Polákům, když to tak vezmeme. A nebo všem lidem, co asi hrajou tuhle mapu, nevím, to je jedno. Tady mám potom teda svůj YouTube kanál a my můžeme jít na to teda. Takže jsme v prvním levelu, ten se jmenuje jakoby měsíc, když to tak vezmeme. A OK, vypadá to docela dost zajímavě. A se pojďme do tohle. Co pak tady máme? Víte co? Já na to kašlu, já se normálně vezmu tady tyhle skafandry, protože tam to oblečení bylo trapný, musíme si vzít něco pořádného. A jo, takže tady máš nějaký diář, přečteme si ho. Takže, den 45. Jsem konečně na měsíci a můj sen se konečně splnil. Tohle to působí docela divně. Gravitace je jako na zemi a taky vidím vodu. A nejsem si jistý, jestli je to normální, ale musím to jít prozkoumat. OK, asi nebudeš kámo na měsíce, ale to je jedno. Nebudeme si toho všímat. Musíme najít tlačítko. Hele, vyhrál jsem. Takhle to jednoduché asi nebude, že? Musíme tady prostě v téhle oblasti najít nějaký tlačítko. Musíme se koukat úplně všude, protože to může být v každý díře a můžeme se potom dostat úplně pryč. A nejhorší na tom je, že... O, tady je truhla. Tady máme truhlu a to je asi tip. Dobře. Lab. Den vehicle. A máme jít do laboratoře a potom do vozidla. OK. Pravděpodobně tohle to bude laboratoř. Podíváme se do laboratoře. Nevstupuj. A je to nějaká, vole, a když to je měsíční, vole, báze, ale kašleme na to, nebudeme poslouchat pravidla. Půjdeme dolů, pěkně. Podíváme se, co pak to tady máme. A tady tohle je asi zamknutý, tam se nemůžeme dostat, a tady lab. Může se mi něco stát? Já doufám, že ne. I když je to úplná blbost, kdyby se mi něco stalo, musíme to tady nějak prozkoumat. Jestli tady náhodou něco není. Hele, co pak tady máme? Tady nějaká páčka. Teďka se nám něco otevřelo. Dobře, tak se podíváme, co se nám otevřelo. Plen. Jdi pryč, tady se natáčí, kámo, počkej. Já semka vlastně ani nemůžu jít. Dobře, to je jedno, semka ani nemám povolení jít, protože tady jsou neviditelné bloky. Dobře. Tak když to není tady v téhle místnosti, tak to bude možná teda venku, možná u toho auta. Podíváme se k tomu autu, který tam je. Jestli to tam nebude, tak už fakt nevím kde, ale ten typ, který jsme našli v té řece, tak ten by nám měl pomáhat. Ten si myslím, že je v každé mapě. Co pak to tady vidím? Našli jsme tlačítko, je docela zajímavý ukrytý. A teďka jsme v druhém stage, to bylo docela zajímavý, docela to rychle uteklo, ale OK. Tak já si myslím, že bychom se tady mohli podívat. To bude bez toho zase nějaký chyták, vole, totální. Bude to schovaný někde ve sněhu nebo něco takového. Tohle se jmenuje Taiga, tady tohle ta mapa. Já si myslím, že to bude docela obtížné to najít. Protože bez toho tady bude zase nějaký chyták, totální. Budeme muset vylízt na strom nebo něco takového. A tam odtaď najít, vole, to tlačítko bez tak.
Ale nebudeme se toho všímat. Tady tohle z toho, nevím, já si vole... OK, nebudu se všímat. A dámy a pánové, možná jsem našel nějakou cestu, teďka jsem na nějakém stromě a vůbec nevím kam lezu, ale asi to vypadá jako cesta? Nejsem si jistý. Mělo by to tak být? Snad tady někde bude tlačítko nebo něco takového, co by nám pomohlo? Možná to bude tamhle. Musím se tady porozhlídnout všude po okolí. Že to tlačítko může být všude, může být na mých nohách, může být, vole, nevím kde. Že by tady jsme něco našli? Tohle to vypadá dost zajímavě. O, něco tady bude. O, máme tlačítko, nice. Takže jsme ve třetím stage. Ten stage se jmenuje Temple. Doufám, že to nebude tak těžký, protože tam to bylo docela zajímavý. No shit, motherfucker. A teď to tady bude bez tak nějak totálně hrozně ukrytý a já to nenajdu ani náhodou, kdybych si měl zbláznit, vole. Musím se koukat úplně všude, protože to tlačítko může být úplně všude. To dává smysl. Ale nevím, kde by mohlo být. Fakt absolutně nemám tušení, protože já to tady budu hledat zase totálně úplně zajímavě. Hele, co pak tady máme? Je to ono? Dobře, tady tohle se mi něco otevřelo. Takže se podívám, co mi to otevřelo. Tady něco, tam nemůžeme asi jít. Aha, já musím najít ještě jednu, jakoby takovou páčku, která mi to otevře celý asi. Jestli to tady někde najdu, tak to bude super. Tohle je asi ta, kterou jsme tady teďka viděli před chvilinkou, že jo. Jo, to bude ona. Musím najít ještě nějakou jinačí. Já si myslím, že to nebude tak těžký. A už nám toho moc nechybí. A nebo... Tak to počkej. Teďka se stalo co? Aha, takže tady ta páčka, to byla ta, kterou jsme vlastně otevřeli. A ještě tamhle je naproti nám vlastně úplně na podobném místě další páčka, která nám otevře tu druhou část, takže... To je asi všechno, co tady teďka potřebujeme udělat. A najít tady tuhle část, kde pak to je. To je někde tady, jo dobře, tady to je. Tak, a teď by to mělo být otevřený. A teďka se podíváme do té místnosti. Sice nevím, co tam je, možná tam bude ta páčka. Páčka. A to tlačítko. Snad to tak bude, zatím nic nevidím. A jo, tady to máme, super. Tak jo. Stage 4, Sweet Home, neboli svatý domov, nebo něco takového. Takže, momentálně jsme v domě, máme najít jedno tlačítko, ty krása, já si můžu hrát tady, ty vole. To bude bez tak totálně těžký, vole, nebo to bude zase totálně někde ukrytý, hele. Musíme se koukat úplně všude. Mohlo by to i kdekoliv, může to být za obrazem klidně. Třeba za tímhle obrazem, asi ne, že? Asi ne. To by nedávalo smysl. Takže, tadyhle to v kotlíku asi nebude, hle. A tady taky ne. Já nevím, proč se kam vlastně vůbec koukám, je to takový divný. Ale musíme se koukat úplně všude, protože to potřebujeme. Takže, tady koupel máme za sebou. A tady v tuhle místnosti to nic není, a tady tyhle taky ne. Takže, co třeba tady? Není tady něco? Tady taky ne. A tady něco není náhodou v peci třeba? Asi ne. To jako nevím proč, ale nějak mě nenapadá, kde by to mohlo být. Možná to bude v tom jakoby prvním patře. Vypadá to jako jediná dobrá možnost momentální chvíli, protože tady už jsme to všechno prozkoumali. Takže tady nějaký dveře? Tam nemůžeme jít. Dobře, tady je nějaký neviditelný blok, to je jedno, nebudu se to všímat. Hele, ono to může být klidně za obrazem jako. Ale víte co, půjdeme teda do toho prvního patra. Se podívat, jestli tam náhodou něco není. To všechno prozkoumávám, ty vole. Jako, ty obrazy mě spíš jako matou, protože je tady tak moc, že člověka to strašně matá, je to divný. Tak jo, koukneme se, co pak tady máme. A náhodou tady něco není třeba? A vypadá to tady jako dost zajímavě. Hele! Tadyhle máme další páčku, která nám něco otevřela někde tady.
Možná to budou ty dveře, nebo já nevím. Není to možný? Ne, není. Fakt já teďka vůbec nevím, kde by nám to mohlo jako otevřít. Tady! Tady jsme otevřeli páčku, super, a teďka jsme v nějakých katakombách, ty vole. Představte si, že žijete svůj normální život a najednou zjistíte, že ve vašem baráku jsou katakomby nebo něco takového. Bylo by to asi takový divný zjištění, ale OK. A teďka se zase ukážou moje hrozný schopnosti v parkouru. A protože parkour je strašně moc zajímavá věc. V Minecraftu, vole, je to ještě lepší. Ale jo, já jsem si v pohodě. Tak jo, tady máme to tlačítko, super. A jsme v dalším stage, teďka v pátém. A to je vlastně ten stage, se jmenuje Noc a v muzeum. Vypadá to tady dost zajímavě. A tady máme exit. Takže dobře, můžeme se tady podívat, porozhlídnout se tady, co pak tady máme. Jestli tady náhodou něco není. Tadyhle jsou, co? Showcase, tady máme nějaký hlavy všech lidí. A potom tady máme zase nějaký zajímavý věci, protože to je muzeum, kde se ukazují věci. Jednoduše. Ale my tady nejsme proto, abychom se koukali, jak to tady vypadá, ale my jsme tady jenom proto, abychom našli tlačítko, díky kterému se můžeme dostat dál. A nevím, jestli to tady někde jako v okolí bude, ale tady asi ne. A všiml jsem si, že možná tady asi nahoru semka nemůžeme jít, že? Třeba tady, co pak tady máme? Kancelář šéfa. Je možný, že tady něco bude. Třeba tady, není tam něco? Tady máme truhlu, tam nic není, dobře. A co pak tady? Taky nic. Taky nic. Tady nic? Zajímavý. Hele, jasně, to jsem věděl, tady tohle. To jsem prostě čekal, že tady někde v mapě bude. Tohle je prostě vchod, do který... To by člověk prostě nenormální nevyužil. Tady tohle to musí být v každý mapě, je to taková zajímavá věc. To, že projdete skrze obrazy a to vás někam pošle. Já jsem čekal, že semka budeme muset jít, já jsem si to myslel. Tak jo, super, máme tlačítko. A jsme v šestém stage, nebylo to tak těžký, si myslím. Teďka budeme muset najít další tlačítko, je takový zajímavý, mě tady tohle ta mapa baví. A svým způsobem je to strašně dobrý. A tady tyhle mapy jsou takový zajímavý. Je to taková odreagovačka po dlouhé době po tom parkouru, ale jak jsme to vždycky hráli. A chtěli bychom něco taky jinýho vyzkoušet, protože takovýhle mapy jsou taky strašně dobrý. Takže podíváme se, jestli náhodou něco není. A kdyby jo, tak to tady vezmeme. Počkej, co pak je tady? Máme tady nějakou jeskyni? A tady určitě bude někde schovaný to tlačítko, protože jsme v kamenné jeskyni, bude tady kamenné tlačítko, které nebude vůbec vidět. Je možné, že to tady někde bude? Ale já jsem možná slepej a nevidím to tady. Nebo je možný, že třeba tady tohle to se po nalezení nějaký páčky odkryje a bude tam tlačítko. Třeba se musíme podívat a porozhlídnout se třeba tady po okolí, jestli náhodou není nějaká páčka, která by nám to mohla otevřít. Je to dost možný, anebo na stromě, kdyby tam byla nějaká díra, že bychom tam mohli jít. Hele, tady, no jasně. Ty kráso, já mám prostě štěstí na tohle, nebo já nevím. Co pak tady máme napsaný? Jsi vážně myslíš, že to je na stromě? Tentokrát ne. Takže na stromě bude možná, podle mýho názoru, nějaká páčka. Já si myslím, že máme skočit tamhle, nebo něco takového. Aha, takže tady tohle nebylo jako moc viditelný. A OK, máme další tlačítko, tohle bylo docela zajímavý. A takže stage 7, prison break, takže jsme momentálně ve vězení. A musíme najít cestu, jak se dostat odtaď pryč. A tady tohle bylo dost předpokládané. Takže máme za sebou jednu páčku, teďka musíme najít ještě jednu. Není tady něco třeba? Nemůžu vlíct do záchoda. To jsem něco viděl totiž. Ale OK, to je jedno. Tady asi nic nebude. Není možný, že by tady něco bylo ještě? Hele, tady je možná nějaký obraz další? Jo, jasně. Teďka se to tady rozšinku rozvětvuje, ale já si myslím, že to nevadí. Počkej, že když půjdu úplně doleva, tak mě to hodí někam tam, ale já tam ještě nechci. Co když se podívám někam jinam? Třeba semka půjdu doprava? Hodí mě to někam? Ty krásu, tady to je docela dost rozvětvený. My jsme asi v nějaký šachtě nebo něčem. A teďka už tady bloudím. Ale já si myslím, že asi jsme šli dobře a tam jsme měli jít, tam úplně tam na tu do levý části. Takže tam jdeme, protože tady jinak nic jiného není. OK.
takže to máme za sebou. Takže v tomhle celé jsme byli my a teďka musíme najít nějaký tlačítko. Co takhle se podívat po dalších věznicích tady? Hele, tohle je opravdu dost zajímavé, no jasně. Koukneme se tady náhodou, je tady tlačítko, ale můžeme na něj kliknout? Jo, nice, ty kráso. Bylo se docela zajímavý. Stage 8, I need more wool. Takže momentálně jsme v nějaký, ještě tak vezmeme jakoby vlnětý, nebo prostě místnosti z vlny. A musíme najít nějaký naše úžasné tlačítko. Ještě předtím si tady rozsvítíme, aby jsme na to trošku viděli. Takže to něco odemkne. Hele, já si myslím, že tady máme nějak jako všechno tady jakoby rožnout a potom, že by nám to třeba tady jako uvolnilo nějakou cestu nebo něco takového. Zkusíme to nějak tady jako udělat. Tady je slime block. Tadyhle je nic a tady je tmy. It's a hint. To nápověda. Počkej, tak co by nám, jak by nám to mohlo říct? Tady jsou ty slime bloky. To vím. Tak počkej, to je tady tohle sto. A tohle. A je to tak zhrazený podle sebe, že jo? Jo, přesně tak. Jak nám tady tohle sto může pomoct? Má nám to nějak pomoct? Já vůbec nevím. Hele, možná, že bychom skočili na ten slime block a dostali bychom se tam. Počkej, to půjde. Ne, to je blbost. O, dámy a pánové, dostali jsme se dál. Dostali jsme se trošinku dál. Pojď. Hele, tady tohle to půjde. My se máme dostat skrz tady tenhle ten blok přímo na tenhle ten slime blok, přímo semka a potom dál. A ono to půjde, akorát já neznám přímo princip, jak tady tohle to funguje, protože mě to tady tohle to vůbec nejde. Že? Já si myslím, že tohle to může fungovat. Ale nejsem si jistý jak. To je ten problém. Hele, už vím. Mám to, nice. Super, máme to za sebou. Tady tohle si otevřeme, nebo otevřeme, tady tohle si rozsvítíme. A tady tohle asi nemůžeme rozsvícovat, dobře. Kašlem na to. Co pak tady máme? Ještě se to tady rozsvítíme. Tady máme další a... tuhle věc a jsme tady. A tady je tlačítko, super. Tak jo, jsme v dalším stage, v 9. Já si myslím, že bych to mohl ukončit pod tady tenhle stage, protože jsem totálně divný člověk a musíme tady najít další tlačítko, které by nám mohlo pomoct se odsaď dostat. Já si myslím, že tady tohle nemusí být tak těžký, by se to tady bude zase nějak totálně divně ukrytý. A musíme jenom pořádně hledat. A tady to máme přímo tady nad redstonem. Vypadá to docela zajímavě. OK. Takže dámy a pánové, my jsme momentálně v něčí hubě. Já bych to tady ukončil, protože tady tenhle díl je už docela dlouhý. Já si myslím, že to stojí tady za to ukončit. Bude to asi na dva party, nečekaně, když to tady chci ukončit. Já doufám, že se tady tenhle to podivný video líbilo. Budu určitě rád, pokud ho ohodnotíte palcem nahoru. Je to strašně super. Já to tady teda ukončím a u dalšího videa zatím čau.